To je strašně zvláštní. Tak dneska je pátek a neplánovala jsem natáčet, ale Martin zjistil, že mají ve Starbucks nový halloweenský frappuccino. A měli jsme v aplikaci jeden drink zdarma, takže jsme se na něj zajeli a já jsem si říkala, že když jsem natáčela loni taste test na ten halloweenský drink, takže bych ho udělala zase. A musím říct, že to chutná strašně zvláštně a vůbec to nemůžu popsat, ale chutná mi to, je to dobrý. Fakt zvláštní, strašně, já vůbec nevím, jak bych to popsala. Já jsem říkala, že mi to přinesl Martin, že to je takový méně jakoby do modra a že tam cítím něco borůvkovýho, ale má to být něco pumpkinovýho. Já si myslím, že by mohli mít takovýhle ty jakoby netypický drinky docela i častěji. Kolikrát třeba v létě bych si tam dala něco takhle studeného, ale třeba nemám chuť na kafe a skoro všechno tam mají jakoby kávový, anebo pak mají čaj. Víš, že něco takového jako netradičního takového, co nikde jinde nemají. A jsou na tom i takovýhle křupinky zajímavý. Tak dneska máme neděli a my jsme se šli projít. A narazili jsme takhle na takový stánek, tady dáte penízky. A vezmete si, co se vám líbí a mají tady dortíky, knížky, já se omlouvám, ale hraje tady na hlas hudba, džemíky. Prostě knížky z druhé ruky, mají tady domácí šťávy, takže jsme se vybrali nějaký věci a mám tady i pro mamku handmade cat, která v tom je ta kočičí tráva, aby si s tím hráli. Vzali jsme si každý dortíky a přemýšlíme, že si vezmeme ještě tady džem, nebo chci šťávu. Tady je hezky, viď? Mně se nejvíc líbí ten black currant. A nebo raspberry apple. Vypadá dobře, ty tady hned sežrat, jo? No tak proto jsem si to koupil, ne? To už máme tak 10-kilometrovou vycházku, ne? Původně jsme chtěli tak 7 kiláčků se projít, protože je krásně a já jsem si říkala, že to je lepší než jít na pás. A teď už jsme ušli 5. Ale máme zase dobroty. Co to našel? To je stonožka, vy? Housenka? To je dobrý. Moc dobrý. Chcem říct, že jsme ještě v téhle vesnici pěšky nikdy nebyli. Že jsme tady teď poprvé. Dá se tady projít? Minulý týden jsem si prala boty a teď jdeme touhletou krásnou vahnitou cestou. A jelikož jsme to ještě nikdy nešli, tak Martin našel nějakou, je to zkratka, krátku zpátky domů. Ale to máš 5 km a touhle cestou by to mělo být 3 km. Takže jdeme tudy a uvidíme, kam nás to dovede. Ale je krásně. Je příjemně, krásně svítí sluníčko. To je krásný podzim. Hele, zvířecí stopy. Tam jí bažantíci. A říkej, že chceš krást kukuricu. Tak my potřebujeme jít tudy a tady je to samozřejmě zavřený. Takže jdem tudy, takže tady asi někdo chodí, bych řekla, protože je tu ušlapaná cesta. A doufám, že se někdo napojíme na cestu, kam potřebujeme. Když prostě někam jdete a nevíte kam. Tyjo, ta běží rychle. To je krásná. Martin se zamiloval. Tady si domů pořídí tohohle fešáka. Že mě vymění. Nás a kurutníky. Že prej by to stálo stejně. Se koukáš, já tě vidím. Krásný den, konečně vás můžu pořádně přivítat u nového vlogu. Dneska máme středu, 25. října. Jsme na cestě do Londýna, máme to ještě asi necelou hodinku. Dneska večer máme lístky na někoho, koho miluju úplně od dětství. Arnold Schwarzenegger vydal novou knihu svoji, jmenuje se Be Useful. V rámci té knihy tak dělá k tomu i nějaký tour, jmenuje se to Večer s Arnoldem Schwarzeneggerem. Okamžitě jsem to zbystřila a ukázala jsem mi to jako reklama, myslím, na Instagramu. Což je zvláštní, protože já mimochodem odebírám i ten jeho newsletter, co posílá každý den. Vůbec tam o tom nebyla ani zmínka, nikde jinde jsem to neviděla. Takže to byl asi osud, že mi to tam takhle vyjelo. Jsem úplně nadšená, protože jsem fanoušek Arnolda. Já nevím, asi od té doby, co jsem viděla jeho první film. Myslím si,
že je to fakt neuvěřitelný člověk. Já jsem četla i tu jeho první knihu a viděla jsem dokument na Netflixu, který vyšel tenhle rok a hrozně mě to bavilo. Mně prostě přijde, že prostě dokázal fakt neuvěřitelné věci a má to v hlavě prostě nastavený tak, že podle mě dokáže snad asi všechno. Já ho prostě miluju, mám ho ráda, mám ráda jeho filmy. Pro mě to je úplně splněný sen, protože jsem si myslela, že se mi nikdy nepoštěstí, abych ho mohla vidět naživu a vždycky jsem si to hrozně přála. Martin, ten jede jenom jako doplněk, viď? Ne, Martin je taky fanoušek. Začíná to až večer v 7:30. Je to v nádherný Royal Albert Hall, kde už jsem byla právě na Maríně před pár lety. My chtěli vyrazit dřív dneska, protože teď už máme asi na celou 1 hodinu. Ale ráno bylo úplně hnusně, pršelo, vůbec se mi nechtělo z postele a říkala jsem si, že věděla jsem, že se má takhle vyčasit, aspoň aplikace to ukazovala. Říkali, že vyjedeme trošku později a náš plán je... Jaký je náš plán? Žádný. Improvizace. Trošku improvizace, ano. Já jsem původně chtěla na výstavu Chanelu, která je ve Victoria Albert muzeu, ale tam to bylo zoufale vyprodaný a ty lístky jsem už nikde nesehnala. Přírodovědný muzeum, který je moc krásný, tam už jsme byli, ale vůbec jsme ho nestihli projít celý. Takže nás právě napadlo, protože je tam i vstup zadarmo, což si myslím, že je jedna ze skvělých věcí na Londýně. Že do spousty tady těch muzeí a míst jsou prostě vstupy zadarmo. Takže myslím, že bychom se možná zajeli podívat tam. Prostě uvidíme, co se nám bude chtít. Já vás vezmu s sebou a uvidíme, kam nás osud zanese. Takže jsi vzal. Jo. Jaký to je? Tak my jsme zpátky u auta. Co tam děláš, modelku? Chtěla jsem říct, že jsme nakonec našli do toho muzea, protože tam byla strašlivá fronta a přišlo nám zbytečný čekat frontu, aby jsme tam šli jenom na chvíli si se projít a zase šli ven. Takže jsme se tam prošli po pár obchodech, něco jsme i objevili, asi si to objednáme domů. Dali jsme si jídlo, dali jsme si fo a bylo to moc dobrý a lemču. A pak jsme právě koupili ještě po obchodech a teď jsme šli zpátky přes Hyde Park, takže jsme si něco koupili, koupila jsme si dýňový pyré a kombuču, co měli ve Whole Foods. Teď už pomalu jdeme k Royal Albert Hall. Děláme si ještě procházku zase zpátky přes Hyde Park. Těším se. Já se těším hrozně. Jsem z toho taková celá nervózní. Těším se, tak jdeme. Ladies and gentlemen, it is my great pleasure to welcome onto the stage tonight the one and only Arnold Schwarzenegger. Thank you. What a welcome. This is fantastic. Do you ever get tired of applause, Arnold? Well, first of all, let me just say thank you very much for doing this today, for interviewing me here on stage. Call me the Terminator, or you can call me Schnitzel, or whatever you want, but just don't ever call me a self-made man, so fine. That's the bottom line. So we have 4,000 witnesses here that I can call you Schnitzel. Go ahead. Okay, Schnitzel. So, Schnitzel, the book, you're going to pay for that. My career, my bodybuilding career started here, and that's why I always love coming back to England, and love traveling around. That's why we have the Arnold's Classic World Bodybuilding Championships here in England. I want to go back to you not ever being satisfied with your body. Well, so, no, I was never, you know, it's kind of like... this guy, Hillary, that climbed Mount Everest. He was the first man to climb Mount Everest. And so when he got to the top, he made tremendous struggle. And when he came back down,
the first thing that the press asked me was, so what did you think when you were up there? This must have been such a satisfying feeling. And he said, when I was up there, I looked around and I saw another peak. And I looked at that peak and I said to myself, I have to figure out how to climb that peak. I have been very fortunate to be directed by some of the greatest film directors. And when I had a good director, then the movie was successful. When I had a shitty director, then the movie was not successful. And so I would say that Jim Cameron is one of my favorite directors, who I've done Terminator 1, Terminator 2, and True Lies with. Of the movie lines, we knew ahead of time that it's going to be a hit. None of them. Even I'll be back. And I think back about that Jim Cameron and I were arguing about that stupid line. I mean, I said to him, I said, I'll be back. I said, it sounds weird. I said, it's better machine-like if you say, I will be back. And he said, no, I want you to say, I'll be back. And I said, no, I want to say, I will be back. And this is how he went back and forth until he said, look, who is the goddamn writer here? And I said, you. I said, well, then say, I'll be back. I say, I don't tell you how to act and you don't tell me how to write. And so this is how it was resolved. Loved this miniature pony. But then when she started dating, she didn't pay any attention to the miniature pony anymore. And then all of a sudden I saw this pony in the stall by itself, and no one was taking care of it. So I said to the caretaker, I said, bring that pony up to my house, because I have 3 acres of flat land. And I said, I can have the pony run around there. It's a grassy area, and I think the pony would love it. And the pony came up, you know, every day for a few hours and ran around. And eventually I decided that I'm gonna go and keep it up there and build a stall. So I built a stall, and now this pony was in heaven. Then, a year later, I meet Heather, my girlfriend. Where's Heather? Is she here somewhere? She must be sitting in Swiss Reis. Where is she? Čerstvé pocity. Přímo potom. Bylo to hezký. Ať se zachytím. Boží, veď? Jo. Bylo to boží. Vidět naživo někoho, na koho koukáš v televizi. No, hlavně od malinka na něj koukáš v televizi. No. Ježiš, to je hezký, podívej. Rozptiluje tě to všechno. Rozptiluje to, to je hezký. Spousta malých hezkých zapadlých obchudků a tak. Ne, ale bylo to fakt skvělý. Oni ty lístky. Já nevím, jestli bude něco slyšet, protože tady jezdí auta hodně, ale ty lístky byly docela drahý. Jeden stál 108 liber, což je okolo 3000 českých korun za jeden lístek. Dostali jsme k tomu teda knihy, do kterých se nemůžu dočkat, až se začtu, protože ona už vyšla před pár dny a všichni o tom psali. Psali, jak je super, a já sakra, chci si ji už přečíst, takže strašně těším, až se do ní začtu. Ale bylo to skvělý. A když jsem si koupila ty lístky, jak jsem si říká, já jsem utratila jako hodně peněz, jsem toho litovala, to je klasický takový můj kolotoč, že si koupím něco dražšího, pak toho lituju a pak si říkám po chvíli, Ježíši Kriste, vždyť zase o tak moc nešlo, prostě, proč jsem to nechtěla utratit, teď to stálo za ty peníze. Dala bych lidně ještě víc? Jo, asi jo, no. Ne, myslím si, že to bylo oprávněný a tak jsme si to užili. Mě to ještě zpracovávám pořád. Jsem se furt usmívat, tak strašně super to bylo a byl hrozně charismatický, hrozně vtipnej, což mě překvapilo. Je pravda, že opakoval nějaký věci, které
Já jako fanoušek jsem slyšela hodněkrát, protože já jsem s ním poslouchala jako podcasty a motivační řeči a tak. Vidět toho člověka naživo je trošku něco jiného. Teď mi tady mám úplně tmu. Nevadí, chtěla jsem si to zachytit ještě čerstvě. Takhle prostě po tom, co jsme to zažili. Strašně jsem ráda, že jsme šli a že jsi šel ty se mnou, že jsem nešla sama. Protože jsem tady byla na Maríně na koncertě. A tam jsem šla sama a vlastně na všechny koncerty Maríny jsem šla sama. A po tom koncertu to nemáte s kým sdílet ty emoce, takže je to takhle lepší. Bylo to asi 2 hodiny, pak tam byla ještě krátká pauza. Takže teď je něco po 10 a my míříme domů. Samozřejmě jsme přemýšleli nad tím, že tam zůstaneme a zkusíme o podpis do knihy, ale já si myslím, že ta šance je tak malá a že ve svém věku v tuhle hodinu už bude rád, že jede domů, takže myslím si, že jenom být na tom večeru bylo úžasný a nezapomenutelný a vždycky si to budu pamatovat. No a teď máme 11. A vyrážíme konečně domů, máme to 1.5 hodiny, takže když budeme mít štěstí, tak budeme do 12 doma. Já jsem se chtěla zasmát, protože samozřejmě zase my s Martinem jsme si museli sednout na to nejšílenější místo z celé haly, protože před náma seděl starší pár, jakože starší než my. Celou dobu do sebe klopili alkohol a potom po tom intervalu, po té pauze, tak bylo vidět, že paní teda už má opravdu hodně upito. Pak se tam dokonce málem rozmajzla na tom schůdku, když šla jakoby kolem nás na záchod. Strašně moc tam křičela celou dobu, jakoby i když tam bylo ticho, když prostě nikdo netleskal a tak furt měla jako potřebu se vyjadřovat. Její manžel tam dokonce takhle úplně zaspával pusu, ať prostě sticho je. A pak tam tleskala prostě do ticha a tak. A ještě vedle nich seděli lidi, se kterými se začali povídat, takže se tam celou dobu krafali. A pak už to bylo jako docela otravný, no ale to se nám stále vždycky něco takového, ale teď jdem domů. Ano, můžeš jet. A pořád mi to přijde takový neuvěřitelný, že jsem před pár lety prostě žila v Čechách a sněla jsem o tom a nejvíc všeho jsem si přála, abych mohla žít prostě v Anglii nebo v Londýně. A teď si prostě můžu vzít auto za 1.5 hodiny být v centru Londýna a jít si prostě na Arnolda a zdá se mi to úplně, jako mělo by to být normální a asi už jsem si na spoustu věcí tady zvykla, ale pořád mi to připadá jako zvláštní, strašně zvláštní, no. Mě, když si představím, kolik lidí mě odrazovalo, abych to nedělala a jsem strašně ráda, že jsem to udělala, že jsem tady a že jsem dneska večer mohla vidět Arnýho. Bylo sluníčko, tak jsme se šli po obědě projít a sluníčko zmizelo. Ale nevadí, stejně jemný vzduch a Martin mě donutil natočit tašku s odpadkama, protože vždycky se tady jdeme projít a mě úplně irituje. Lidi jsou fakt schopní, já nevím, jestli z auta, nebo prostě jen tak jdou, něco pijou a odhodí to. Prostě mě to irituje, že hele, tady další zrovna. Že prostě to lidi takhle někde odhodějí, nechají to tam a myslí si, že to je OK. Vždycky takhle, když si vzpomenem, ne, vždycky si vzpomenem a pak mě to právě irituje. Tak si vezmem tašku a sbíráme bordel. Vyhodil půlku auta, ne? Ne, sáču. Nám rozpršelo, tak utíkáme domů, ale stihli jsme nazbírat celou obří megatašku. Ještě jsme pak na konci ani nezbírali, protože už se nám to tam nevešlo. A to je jenom tady po jedný úplný silnici. Prostě neuvěřitelný. Takhle moc nám to chutná. Pojď, skytítej takhle. Ježiši. Dobrý to je, sejí. Kupičko kvásno, je. Dneska máme úterý 31. října. Já mám strašnou, strašnou radost, protože mi dneska konečně dorazila poslední věc, kterou potřebuju. Chystám tady překvapení pro Martina k svátku, protože mám, myslím, že za 11-12 dní svátek jsem mu chtěla, nebo většinou si kupujeme společně k svátku taky adventní kalendář. No a letos se to stalo tak, že jsme si chtěli nějaký vybrat, ale všechny, co se nám líbily, byly buď neskutečně drahý, nebo prostě se nám nelíbily, anebo tam
prostě bylo něco, co bychom nevyužili. Takže jsem se konečně vrhla do něčeho, co jsem chtěla vždycky udělat. Nějak jsem se k tomu nikdy nedostala. A to jsem začala už na začátku října, začala jsem to všechno plánovat. A našla jsem si tyhle krásný papírový domečky. Jsou tam potom ještě takovýhle ozdoby. A to potom vypadá, když se to rozloží. Dneska mi to konečně přišlo. Přišlo mi to jako úplně poslední věc. Mám to teda z Etsy a musela jsem řešit, že mi to nepřišlo, protože jsem čekala skoro 3 týdny a prostě to nedorazilo. Byla to jediná věc, která mi chyběla, protože všichni ostatní tady mám potom různé věci, kterými chci naplnit ten kalendář. Druhý dorazil hned teď v úterý, což je paráda. Chci to připravit, rozplánovat si to, co mu dám do jakýho dne. Chci to sestavit, složit a pak si to zase schovat tady do té tašky. Tomu to rozprostřít asi v pokoji, nebo ještě uvidím, kde. A jdem se do toho vrhnout. Sama jsem celkem zvědavá, jestli nějaký ty věci. Mám třeba takovýhle malej rumík a ten vypadá, že bude jako hodně těsně. Tak jsem celkem zvědavá. Jako já jsem si to měřila, než jsem to objednala. Všechno, skoro co jsem objednala, tam bude dost natěsno. A takže mě napadlo, že kdybych náhodou měla něco, co se tam nevejde, takže bych do toho domečku mohla dát třeba papírek s číslem nebo s nějakou nápovědou a potom tu věc někam ukrýt. Prostě to nějak vyřešila problém s tou velikostí, protože tady mám i nějaký věci od Rituals a ty si myslím, že se tam určitě nebudou vidět. Jdem na to, no. Mám tady takovýhle marshmallowny do horký čokolády s tušňáčkama. Mám tady set Ritual z eBay, který byl zlevněný, že vlastně to balení je poškozený, ale já to z toho stejně potřebuju vyndat, takže jsem to objednala, protože Martin miluje Rituals. Pak tam mám ještě hromadu balíčků, právě těch Haribo, těch jsem objednala víc. A pak tady mám ještě taky z Etsy od paní, co vyráběla, a takovýhle sprchový shower steam, kde se tomu říká, jsou tam takhle 3. A pak jsem ještě objednala takovýhle vlastně takový vonej, taková voná destička do auta, nebo jak se tomu říká, s analyzovanýma fotkama. A vybrala jsem to, mělo by to mít nějakou vánoční vůni. Právě přemýšlím, že dám do prvního okýnka, aby si to hned Martin mohl dát do auta a vlastně celý svátky, advent, tak aby to tam vonilo prostě vánočně. Celkově přemýšlím, jak to rozdělím. Nechtěla jsem do všech domečků dát to stejný, protože mi to přišla nuda. Chtěla jsem, aby Martin nevěděl, co má každý den čekat.